Dobrý den, přátelé. V komentářích k předchozím vydáním se objevilo mnoho vřelých ohlasů a rovněž praktických otázek týkajících se provádění meditačních praktik. Konec konců meditace a duchovní praktiky jsou jedním z nejdůležitějších a mnohostranných nástrojů naší práce na sobě samých. Otázka první. Při provádění praktiky lotos posílám lásku, péči, něhu do sluneční pleteně. Dochází k proudění energie dovnitř. Při provádění praktiky džbán proudí jemná energie duše ze sluneční pleteně. V důsledku toho dochází k proudění zevnitř ven. Mám potřebu objasnit správnost proudění. Intuitivně cítím, že když proudí zevnitř ven, je to správné. Poslechněme si, co na toto téma říká Anjuta ze Sluného Španělska. Díky této praktice se obnovuje komplexní vnímání světa. Je odstraněna omezenost vědomí. Projevuje se hloubka citů vycházejících z duše. Dochází tedy k přívalu hlubokých citů zevnitř ven. V knize Alatra na 114. stránce je o tom také informace. Všimněte si, že když je člověk na duchovní vlně, věnuje se práci na sobě samém, duchovním praktikám, nachází se v rozšířeném stavu vědomí. Během meditací cítí, že jeho vědomí jakoby vystupuje za obvyklé hranice chápání světa. A co je nejdůležitější, člověk zažívá pocity radosti, štěstí, jež vychází z duše směrem ven, tedy jakoby z jeho nitra, z hloubky pocitů směrem ven do okolního světa. Právě tento pocit mozek asociativně identifikuje jako pocit nadpozemského štěstí, radosti a svobody. Vědomí se stává jasným a zřetelným. Všechny pozemské problémy vypadají jako hlouposti v porovnání s pocitem rodného domu, všeobjímajícího klidu a věčnosti. I nálada se samozřejmě stává svěží, je na vzestupu a činy se naplňují skutečnou silou. Tento úryvek nám skutečně ukazuje, jak důležité je být na duchovní vlně, cítit v sobě lásku. A pokud jde o mě, chápu, že skutečná práce na sobě spočívá v tom, být neustále ve spojení s Bohem, aby nás neopouštěl pocit rodného domu. Při správném vykonání praktik člověk cítí proudění zevnitř ven, což dokazují i informace obsažené ve starobylých symbolech a znacích, které lze nalézt v různých kulturách po celém světě. Kruh také označoval vymezení dvou sfér, materiální a duchovní. Pokud se to týkalo znalostí o člověku, pak to ukazovalo na poznatky o duši, jež se nacházela, tak říkajíc, v přechodném stavu. Někdy byly spolu s kruhem zobrazovány prvky, jež mu dodávají dynamiku, například křídla, okvětní lístky lotosu, paprsky, klikatí hadi, ohnivé jazyky. Podobná zobrazení můžeme najít v posvátných symbolech tripolské, sumerské, staré indické, egyptské, mexické a ruské kultury. Označovala duchovní růst člověka nebo ukazovala na duchovní znalosti, učení, jež byly do tohoto světa vneseny bytostí z duchovního světa. Ukazovalo to také na směr pohybu zevnitř ven, jež je vlastní síle duše, která popostrkává osobnost k volbě, k hledání duchovních cest vedoucích k osvobození ze zajetí hmoty. Dávní lidé v kosmologických mýtech často uzavírali celkové schéma světa do kruhu. V takovém případě to ukazovalo na to, že materiální svět byl stvořen, vybudován světem duchovním. Ze své praktické zkušenosti mohu říci, že
tato láska ve skutečnosti vychází zevnitř ven, proudí jako vlny. Když ji cítíš během dne, když jí věnuješ pozornost uvnitř, během duchovní praktiky, když se ponoříš celou svou láskou, staneš se velmi něžným. Celou svou něhou se ponoříš do hlubin své duše. Pak tě tato neviditelná síla jakoby zachytí zevnitř. Jak řekla Zinaida Mirkina, osa vesmíru je v tobě. A víte, ona podchycuje. A to neuvěřitelné nadšení, neuvěřitelná láska, potěšení, štěstí, radost a já nevím, jak to vyjádřit. Prostoupí tě to a vychází to zevnitř. Cítíš to proudění, které vychází zevnitř a stále se rozšiřuje, stává se tak nekonečným a ty se vznášíš v této lásce. Duchovní praktika, lotosový květ, se stává nedílnou součástí života člověka na cestě k Bohu. Při níž se lidé setkávají s různými překážkami. Otázka druhá. Při vykonávání praktiky lotosový květ mi v hrudi začaly pravidelně stoupat všechny pocity, včetně pocitů tepla. Tlačí a já jakoby chtěla více vzduchu. Jakobych se chtěla nadechnout, i když dýchání je normální. Nedávno mě začalo píchat u srdce a dostavila se lehká indispozice, i když se na své srdce nesoustředím. Možná jsou v této praxi nějaké nuance. Můžete mi prosím poradit? Pokud se v těle objeví nějaké potíže, je třeba se obrátit na lékaře. Pokud jste v dobrém zdravotním stavu, měli byste věnovat pozornost technice vykonávání praktiky. Existuje jednoduché doporučení provádět autogenní trénink, abyste se naučili uvolňovat tělo a vstupovat do změněného stavu vědomí. Pečlivé provádění autotréninku také pomůže naučit se udržet pozornost na hlavní procesy, které probíhají při meditaci a duchovních praktikách. Říkají, jak je možné, že se člověk cítí po duchovní praktice špatně. Člověk se přece nemůže po duchovní praktice cítit špatně a podobně. Nemá to vůbec žádný vliv na tělo, protože všechny procesy probíhají vně těla, tedy na energetické úrovni. A když již jako osobnost začínáš vkládat pozornost, rozdělovat, dáváš vědomí trošku a do duchovního více, objeví se co? To vnitřní teplo. Ne fyzické teplo, ale energetické. Řekněme, které je právě tímto světlem, toto teplo, které právě proto, abychom to vyjádřili v této trojrozměrnosti, nazýváme láskou, štěstím a takovými mnohými dalšími synonymy toho, co je skutečně překrásné. Popsat to je velmi složité, to jsou všechny barvy. A i to nejzajímavější, co je zde, se stává vybledlým a šedým ve srovnání s tím pocitem. To, co dává pocit života, správně? A čím více to rozvíjíme, tím svobodnějšími se stáváme a méně závislými na prvotním a druhotném vědomí. Při provádění duchovní praktiky lotosový květ zaměřujeme svou pozornost na pocitové procesy, na pocit lásky a vděčnosti k duchovnímu světu. Vztahy mezi člověkem a Bohem se zakládají pouze a výhradně na hlubokých osobních pocitech člověka, objevujících se na základě přiblížení se duchovnímu světu, jeho upřímné lásky a vděčnosti k Bohu. Tyto hluboké upřímné pocity člověka k Bohu jsou tou nejopravdovější a jedinou cenností, která může být tímto světem od člověka přijata. Existuje ještě jedna velmi cenná praktika. Dovolte, přečtu malý úryvek z knihy Alatra.
Díky meditaci pyramida může člověk procítit svou energetickou strukturu, spojenou se čtyřmi bytostmi, rozšířit své chápání, ale co je hlavní, procítit svou duši. Přece duše, to jsou dveře do duchovního světa. Jak jste již pochopili, další otázka se bude týkat praktiky pyramida. Při provádění meditace pyramida se objevuje pocit tlaku uvnitř těla. Je to normální, nebo dělám něco špatně? Důvody mohou být dva. Za prvé, je důležité odvést pozornost od procesů, které probíhají v těle, a udržet pozornost na procesech, které probíhají v praktice. Pozornost při meditaci je jako elektrický proud v síti. Co k němu budeš připojovat, to bude fungovat. Proto je důležité udržovat koncentraci pozornosti na hlavních procesech, které se odehrávají při meditaci. Druhým důvodem je, když se člověk snaží ponořit do praktiky vědomím. A je důležité nesnažit se projít tělem všemi etapami meditace pyramida, ale pracovat na úrovni představ, jak je popsáno v knize Alatra. V prvních stádiích ovládnutí meditace často pomáhá představa, že meditující vystupuje vědomím ze své konstrukce pyramidy. Zůstává viset a pozoruje z ptačí perspektivy. Použijeme-li nějakou současnou asociaci, pak se vědomí jakoby nachází v této výšce přesně jako ve váku, jako ve stavu bez tíže. Jako výstav pozorovatele od duchovního principu pomáhá získat úplný vnitřní klid, rozšířený stav vědomí, nezaujatost samotného pozorování probíhajících procesů, umožňuje abstrahovat se od materiálního těla, myšlenek a prozkoumat energetickou konstrukci z pozice nového vidění. Dále přebýváme v tomto stavu vědomí a pozorujeme zvenčí svou pyramidální konstrukci a duši, jež je v ní uzavřena. Zpočátku u mne vše probíhalo pouze v představách, ale nejspíše proto, že jsem v té době neuměla plně vcházet do změněného stavu vědomí. Ale později, když jsem tuto meditaci praktikovala doma denně, objevily se neobyčejné pocity. Například jsem začala rozpoznávat moment přepnutí stavu vědomí, hlubokého ponoření, objevily se neobyčejné pocity přítomnosti duše, které nelze popsat slovy. Máte naprostou pravdu. Člověk musí mít vlastní meditační zkušenost, aby pochopil celou nepopsatelnou škálu pocitů. O správném vykonávání praktiky lotosový květ a pyramida se píše v knihách Sensei 1 a Alatra od Anastasie Nových a je důležité si je pravidelně číst. Vždyť člověk, který kráčí po duchovní cestě, se neustále vyvíjí, mění a získává osobní praktické zkušenosti. Pro člověka, který se snaží splynout se svou duší, je nezbytné, aby se ke každé meditaci choval jako k tomu největšímu a nejdůležitějšímu svátku svého života. Také při praktikování i té nejběžnější meditace je zapotřebí maximálně se do ní ponořit. Pokaždé se snažit dosáhnout nové úrovně jejího poznání. Tehdy se bude člověk rozvíjet a nebude přešlapovat na místě. Pak pro něj bude každá meditace zajímavá, nová škálou pocitů a zajímavá v poznání a osvojení. Kniha Alatra změnila a stále mění životy mnoha lidí. Je to příruční kniha pro ty, kteří se upřímně snaží každý den na sobě pracovat, aby dosáhli duchovního osvobození a stali se skutečně šťastnými.